Tak. Kousnem do toho hořkýho jablíčka, co? Řezničku. Antonín Řezníček. Majitel kadeřnického salonu Splašené nůžky. Jo, vy jste známá firmička, Řezníčku. Co? Nedávná vraždička prominentní klavíristky Izabely Černé a hlavní podezřelí Eda Lorenz, Barbara Marková a paní Schubertová. Pěkně jste poručíku Rosickému zamotali hlavičku. Pěkně. On úplně jako není blbej, jo? Ale já jsem si vás pozval kvůli něčemu jinému. Řezničku. My jsme u vás doma našli takový výbušný materiál. Není to dynamit ani TNT. Je to video. Video, jak jeden chlápek vraždí druhého, Gordon, a v maskách. Co mi k tomu řeknete, Řezničku? A nevykrucujte se. Protože my jsme policajti. My nejsme blbí. My vždycky na všecko přijdeme. Já vám to všecko vysvětlím, že jo? To není žádný výbušný materiál, prosím vás. To je záznam z představení o Cyranovi z Bergeracu, jo, z roku asi 1918 z Francie. My jsme to totiž to představení chtěli dávat v našem divadelním spolku Olomoucké Pařížské, jo. Jenomže oni nám to potom vyfoukli v Moravském, jo, tam to hrál Kubes. Hrál to dobře, jo, to si zase musí nechat. I Roxana byla super, to byla Natálka Tichánková, jo. Fakt jako úplně boží, mi úplně slzičky jako padaly na konci, fakt jako jsem byl z toho úplně dojatý, no. Ale tak jako jsem si říkal, že to prostě jako necháme tak, že jo, že to nebudeme dělat, když už to udělali oni. Ale jako jestli chcete vidět, tak já vám řeknu, co se stalo, jo. Je to úplně jednoduchý, jo. On ten Cyrano z Bergerac, on je takový magor, jo. On furt jako rýmuje a furt jako šermuje, protože on má velký nos a mu se jako lidi smějou, jo. A on z toho má takový jako bludy, jo. A on prostě jako vždycky, když mu někdo řekne, fuj, ty máš velký nos, tak on řekne, jo, mám, jo. A zapíchne ho, jo, tím kordem, no. A to byla právě jedna ta scéna, jo. To byla scéna ze slavné scény z Burgundského hotelu, kde Cyrano říká i ten svůj slavný monolog, jako jo. Svůj sirák odhazují v táli. A z krácití tam leží on. Pláz voda splouštím, opršalý, sepnutý párem zašlý spon, natačím kord. Jo, a on to tam říká, ten monolog. A u toho chlápka, co se mu smál, tak toho probodne, jo. Mimochodem ten chlápek, on se jmenuje Valver, jo. A on je to takovej poskok, hraběte de Guiche, jo. A ten hrabě de Guiche, on totiž miluje Roxanu, jo. Jo, vy nevíte, kde je Roxana. Aha, jak bych vám to řekl. Jo, vím, hele, podívejte si, to je úplně jednoduchý. Jo, Cyrano má sestřenici, jo, ta se jmenuje Roxana. A Cyrano je do ní strašně zamilovaný, ale fakt strašně, jo. A pak je tu ten hrabě de Guiche, který taky miluje, ale on ji chce jenom tak, jako, aby s ní mohl, jako, víte co, tak jako, že rajtovat, a tak prostě, jako jenom po večerech, jo. On jako ji nechce jako mít jako duševně milovanou, nechce jako fyzicky jenom, jo. A on právě chce, aby ten Valver si ji vzal, jo, aby přes něho vlastně potom mohl s tou Roxanou, jo. No jenomže mezi tím dojde k té situaci, že oni jsou v tom Burgundském hotelu na představení, jo, a ten Cyrano tam přijde, vyruší toho herce, co tam hraje, on se ten Guiche naštve, pošle toho Valvera, no a Cyrano toho Valvera zabije, jo, právě s tím slavným monologem, jo. No a potom jako se dozvídáme, že Roxana přijde za Cyranem, jo, a říká mu, že miluje takovýho mladýho kluka, Kristiána, jo. A ten má právě přijít do pluku toho Cyrana, jo. A říká mu ta Roxana tomu Cyranovi, aby byl tak hodnej. A toho Kristiána chránil, jo. Takže samozřejmě Cyrano, ten je úplně perplex, jo. Ten je úplně zraněný, protože ty jeho city, který si myslí, že ona bude opětovat, tak jako ona opětovat nebude, protože ona miluje toho Kristiána, jo. A ten Cyrano, ale on úplně jako není blbej, jo. Tak on se rozhodne, protože sice on je hnusný a ten Kristián je krásný, jo. Takže on to spojí dohromady. On bude jako ta mysl toho Kristiána a bude
T-Rock se mě psát dopisy a říkat takový ty hezký slovíčka. A ten Kristián bude mít tu hezkou tvářičku, kterou ona bude milovat, jo. To je taková slavná balkonová scéna, jo. Kdy ten Cyrano jako mu napovídá, no končí to tím, že ona stejně jako líbá toho Kristiána, ale je to fakt jako krásný, jo. Řezničku, pro boha, zkračte, to je to dlouhý. No, mimochodem, počkejte, ale na konci přichází taková situace, kdy přijde ten hrabě Dukýš, jo, a on chce jako tu Roxanu, Cyrano ho zdrží, ona ta Roxana si mezi tím vezme toho Kristiána. A ten Kýš je strašně naštvaný, jo. Takže on potom toho Kristiána pošle do války. No samozřejmě s ním jde i Cyrano, že jo, aby ho chránil. No a potom nastane taková situace, kdy oni jsou v takovým jako ležení a ten Kristián slíbil, že bude psát dopisy, jo. No jenom, že on je, jak on je jako zpomalený, tak to za něho dělá Cyrano. Jenomže ten Cyrano neposílá jeden dopis třeba za týden, za měsíc nebo tak, jo. On to normálně posílá dvakrát denně. Vážně? A on přebíhá z toho ležení do obležení. A z obležení do ležení, aby ty dopisy ta Roxana mohla dostat, jo. Jenomže ona je úplně vypeče. Ona se převleče prostě a pronikne přes to obležení do toho ležení těch kluků, aby viděla prostě toho svého milovaného Kristiána, jo. Řezničku, já vás zastřelím. Tam dojde k takový brutální záplece, kde Kristián se dozví, že těch dopisů byla taková fůra a že vlastně pochopí, že ten Cyrano miluje tu Roxanu. Strašně se naštve, vyběhne do první linie a oni ho zabijou. Ta Roxana je z toho úplně zraněná, jo. Fakt jako ty její city úplně jako šly úplně do kanálu, jo. A ten Cyrano z toho taky úplně zraněný, jakože prostě on ten kluk zemřel vlastně kvůli něho, že jo, protože on psal ty dopisy, že jo. No ona, ta Roxana potom, ona se uchýlí do kláštera a tam prostě žije asi 15 let, jo. A i ten Cyrano chodí každý den navštěvovat, pak za ní ještě přijde ten Kýš, aby se omluvil, jo. Jenomže mezi tím, co on ten Cyrano tam chodí každý den, tak dojde k takový situaci, že on jednou se spozdí, jo. Protože on se spozdí, protože oni na něho nachystají léčku, protože se s ním jako bojí bojovat face to face, jo. Takže na něho hodí kládu, strašně ho zraní, on přijde pozdě. A teď jako říká jako vtipný historky tý Roxaně, ale je něco divného, ne? A tak jako ho poprosí, aby jí přečetl ten poslední Kristián v dopis, jo. A on to začne číst. Jenomže pozor, ona ta Roxana zjistí, že je tam tma. A že on to nemůže vidět, to písmo. Takže pochopí, že on to říká z paměti a že celou tu dobu vlastně milovala toho Cyrana. A ne toho Kristiána. No jen mezi tím ten Cyran umře, jo. Takže ona vlastně jako přijde v tu chvíli o ty oba dva, jo, ona to tam říká, to tam je takový ten krásný text. Koho miluju po druhé ztrácím, jako úplně paráda, jo. Vy vlastně nevíte vůbec, o co jde, co. Tak já vám to ještě nastíním jinak. A on to napsal Edmund Rostand, jo. A ten Edmund Rostand, to byl takový francouzský dramatik. A víte, co je vtipný? On na konci života umřel na španělskou chřipku. To je něco jak ten koronavirus, co teď řádí, to taky přišlo z Číny. Dobrý, že? No tak pardon, že jsem něco řekl, se omlouvám. V životě jsem něco takového neslyšel. A můžu vás ubezpečit, řezničku, že už nikdy nic takového nechci slyšet. Seberte se a vypadněte. Jste volný. Protože vůl jako vy žádný zločin spáchat nemohl.